Domácí wafle moje děti milují, ovšem příprava mě zas tak moc nebaví, vysvětlím na konci. Základem je hladká mouka, které odvážím půl kila. Přidám 4 lžičky cukru a špetku soli. A dále přidám 2 vrchovaté lžičky prášku do pečiva a všechno to pořádně promíchám. V podstatě u nás doma se hodně střídají palačinky, livance a wafle. A recepty na palačinky a na livance naleznete na mém kanálu. Tak to bychom měli a nechám si rozpustit máslo. Plotýnku zapněte jen tak malinko, řekněme na 4, aby se vám máslo nepřipálilo. A rozpuštěné máslo nalijte do mísy k ostatním surovinám. Dneska dětem připravuju wafle. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Jo, a dej mi like a zapni si odběr. Do waflí bouchnu 3 vejce, mám je menší. Pokud budete mít LK, tak vám stačí 2 vejce. Oddělím žloutek od bílku a žloutek dám do těsta. Odměřím 0,5 litru mlíka, stačí polotučné a naleju ho do mísy. A teďka všechny suroviny, které jsem dal do mísy, důkladně promíchám. Těsto na wafle je poměrně husté. Má to jednu velkou výhodu, že v tom těstě se vám nebudou dělat hrudky. Prostě se dobře rozmíchají. Pro porovnání s palačinkami, případně s livanci, to těsto je prostě nejhustší. Takže k míchání to chce trošku síly. A nebo můžete použít elektrický hmotáč. Z bílku, které jsem si dal stranou, našlehám pěnu, kde se osvědčil tento šlehač. Je prostě geniální. A protože doma nemám prostě vanilkový lusk, tak přidám výtažek z vanilky. Případně můžete ještě použít vanilkový cukr. A pěnu s vanilkou v těstě pořádně rozmíchám. To těsto musí být tak jako hezky konzistentní. Tak, to bychom měli. Pořádně nechám rozpálit vaflovač a před prvním pečením vaflovač vymažu klasickým olejem. A potom už těsto můžete vesele sázet do vaflovače. Ovšem důležité je těsto před každým nabráním znovu promíchat. A kolik toho těsta? Tak akorát, protože když toho těsta dáte hodně, tak vám to prostě poleze z vaflovače. Já toho těsta vždycky dávám tak, aby malinko prosvítaly ty černé výstupky v té formě. A teďka wafle pečte krásně do zlatova. A ptáte-li se, jak dlouho, tak já říkám, že to je poměrně těžké, protože každý waflovač trošku jinak hřeje. Takže si to chce odzkoušet. Jinak orientačně ten můj waflovač peče zhruba přibližně jedny wafle 8 minut. A to je ten kámen úrazu, proč ty wafle mě prostě moc nebaví, protože prostě připravují se dlouho. Palačinky i livance jsou rychlejší. Tedy jedno doporučení na závěr, pokud to s waflema myslíte vážně, tak si rozhodně kupte větší waflovač. Ušetříte tím hodně času. A hotové wafle ještě na chviličku položím na rošt, aby se hezky vypářily, protože když je dáte na talíř, tak ze spoda se vám zapaří. A já mám hotovo. Wafle jsou krásně křupavé. Z jedné dávky těsta jsem jich udělal přibližně 18. A co na wafle, to nechám na vás. U nás třeba frčí klasika javorový syrup, anebo marmeláda. Ovoce se šlehačkou moc u nás nefrčí. Přátelé, dejte mi like a zapněte si odběr. Případně něco hezkého napište do komentářů. Třeba pokud jste wafle připravovali podle tohoto receptu, tak zda vám chutnali a zda se vám povedli.
Já vám přeju dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření, na které se dnes už zase hodně těším.